Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na prvním ustavujícím zasedání zastupitelstva města Dobřichovice ve volebním období 2022-2026. S ohledem na to, že nám tady ještě čtyři zastupitelé chybí, s tím, že jeden je omluven a nepřijde vůbec a tři jsou někde na cestě, jeden teda přijde výrazně pozdě, ale dva by měli se dorazit během, mám pár minut. Ano. Teda za výpřál teďka zležití, že mám dost podvíně, nebo jak by mě nedorazí, že to letadlo nemám. Aha. Pan Jurkovec, ten mi říkal ten půl hodiny a pan Bezděk ten kolem 8 až. Tak já bych, až jsme usnášení schopný, tak bych zahájil bodem, který není zařazen, ale rád to zařadím. Jsou tady občané, tak dám 20-minutový prostor pro dotazy občanů. Na úvod bych ještě rád zdůraznil, že dnešní zasedání, tak jako všechno zasedání minulých volebních období, nahrává, pořizujeme záznam pro účely pořízení zápisu a případně, no prostě, protože je veřejné zasedání, tak lidé si ho mohou potom pustit ze záznamu. A další věc, Milá, kterou já tady sdělím, rád vám všem pogratuloval, kdo jste byli zvoleni a věřím, že spolupráce bude užitečná a bude fungovat. Zastupitelstvo se schází zhruba jednou za 2-3 měsíce, bývá jich 5-6 ročně, takže věřím, že se tady ještě letos minimálně jednou utkáme. A tímto tedy nezahrajeme ještě oficiální program, což je složení slibu zastupitelů, protože bychom ten slib skládali na několikrát a bylo by to zbytečně přerušované, takže dávám prostor dotazům občanů, potom se vrhneme na oficiální program. Děkuji. A prosím, jsou-li dotazy, ptejte se. Tak, paní Pondrová. Nicméně je tam možnost udělat za nějaké úplně malé
jakési městské policie, která by tam vybírala pokuty a pak by ten provoz se výrazně dokázal zpomalit. Já tam ještě prostor Michalu Pánkovi, který k tomu něco chtěl říct, protože krajským zastupitelem a vím o krajských komunikacích víc než já. Tam jsem jenom chtěl tu časovou, zatím je vlastně tato akce v nejvyšších vlastně prioritách teďka Středočeského kraje, kde je asi nějakých 25 akcí, tak tam se oprava vlastně Černošice až Lety, Krumáky, kde se tam teďka dostala, čeká se v podstatě na nějaké finanční, na nějakou dotaci, ale je to dotace, která by měla přijít z plánovaných peněz z IROPu, který už jsou přiděleny ten objem těch peněz, takže ta pravděpodobnost, že se ta silnice bude dělat, je velmi vysoká. Měla by se teďka v současné době vlastně vydaný už územní rozhodnutí, procesy na stavební povolení a pokud to všechno bude tak, jak by mělo, tak by se mělo začít někdy na začátku roku 2024 s tou stavbou. Samozřejmě může přijít tam různé věci, ale pokud to bude tak, jak má, tak 2024 by to mělo být. Ten vstup města do toho projektu není úplně jednoduchý, jo, tam, protože prostě tam to projektuje společnost MOD Meridional a ona v podstatě nás bere jako nějaký vedlejší účastníky a jakmile jsou z naší strany připomínky, které znamenají předělávání práce, tak se snaží v podstatě ty s těma připomínkama z nás vyhodit, lidem řečeno, prostě, aby tam měli s tím práci. Takže tam samozřejmě jsme tam do požadavku dávali, aby tam byly minimálně ve stávajícím počtu přechody pro chodce, protože to vlastně rozděluje tu obec a tento doprava je velká. To věříme, že tam bude. Jo. Samozřejmě nějaká další ještě možnost bude třeba do toho vstupovat v té stavbě, ale jako už to nebude nic, jako, to nejdůležitější je, co bude na těch papírech. No, prostě takhle to bude nějaká firma vysoutěžená, tak to udělá. No, takže, abych se s tím nezdržoval, těšme se, že se třeba podaří tam ta silnice rekonstruovat prostě v tom roce 24. Bude to ještě poslední věta, když to bude to tady náročný, samozřejmě na to si asi všichni budou teďka možná neuvědomovat, bude to tady, protože vlastně ten projekt počítá s tím, že se bude vyměňovat vlastně, protože se budou vyměňovat sluční vrstvy. To znamená, že ta silnice bude muset být pravděpodobně uzavřená v nějakých určitých úsekách a bude to náročné na objízdní trasy. To je věc, kterou taky jsme chtěli představit v rámci dalšího stupně, aby jsme viděli objízdní trasy a tak dále, případně náhradu oprav objízdných tras. Jako, no. Tak to je jenom takhle stručně. Já bych ještě Petře chtěl se zeptat nebo doplnit, když se tam dával ten radar, tak se myslím taky diskutovalo o tom, jako dát tam jako semafor, jako tady by, protože jako pravděpodobně dával tam nějaký retardéry, který to budou jako zpomalovat, to bude vždycky nějaký problém, protože to má nějakou klasifikaci té silnice a tam jsou byly problémy. Teď je otázka, že tam je ten foto, že tam jdou ty auta rychle a zředit té rovní. Tam šel ten celý šel, prostě někde, já jsem to někde viděl, nevím, jestli to bylo hodný kočevící nebo někde, že když tam bylo rychle, tak to potom ten semafor jako zapnul automaticky jako červenou, takže to auto muselo brzdit. No. Takže já mám pocit, že jsme to tady nějak jako někdy zmínili, ale vlastně pak se to zase uvědělo, když tak jenom taková magická připomínka. Tak k tomu nakonec, pokud mě paměť neklame, tak tuto variantu jsme zavedli a si spíš nepovažujeme o tom, tam, pokud by to bylo třeba vlastně dokoupit ten model, který se říká represivní, to znamená napojení na tu policii, která by měla pokuty. Ale je to otevřené samozřejmě. Zde je to? Já bych si té pražské ulici chtěla ještě zeptat. My jsme asi přesně před 2 rokama seděli na projektu té pražské. My jsme asi před 4 rokama seděli na projektem té pražské s tím, že jsme se bavili o tom, že řekněme kraje jsou té arrogantní, že se s námi vůbec nebaví, že my bychom rádi v rámci té ulice pražské, kdyby tam zařadili ještě nějaké další opatření, jak jsou pražské, že se mluví o drenážním systému,
opravy té ulice, i kdybychom si to hradili jako ze svého, s tím, že tady to obtížné prosadí strávy, nějaké námitky tomu projektantovi, nebo nějaké té projekské firmě. A pak to jakoby, vím, že to nějakou svůj se to nedařilo, a tak mě zajímalo, když se teda příští rok podhád teda kvalifikovaný má dělat, jestli se něco z toho tam podařilo dostat, a pokud ne, tak jestli to jako není špatný, no. Pokud mě paměť nejmáme, tak se tam podařilo dostat si důležitých věcí odvodnění. To znamená odvodnění do boční komunikací, kde vybudovali drenážní systém. Bohužel se nepodařilo to podělení parkování, to nám zamítli, co navrhoval pan architekt Kelička. Jestli tomu můžu teda jako stručně, tam je složitá situace vlastně se sítěma vedle, jo, tam by to znamenalo přeložky prostě třeba telefonních kabelů a tak dále, což protahuje termín a prostě má to další vliv a bude to třeba jako extrémně drahý, jo, prostě, takže oni nám osobní posun té komunikace vlastně povolili s tím, že oni jedou takový zjednodušený projednání, v úvozovkách zjednodušení prostě, že jedou ve stávající se trase ty vozovky a ano, snížili třeba nebo letu 10 cm. Tady prostě, protože tady se opravovala silnice, takže se nemůžecky nanesou 5 cm asfaltu a za dalších 15 let dalších 5 cm. Takže to po dlouhým tady prostě dohadování teda přišli na to, že to sníží o 10 cm, jo, samozřejmě to odvodní a tak dále, ale to, že by prostě uhybali a jako snažili jsme se o to hodně, že by uhli prostě z té trasy a udělalo se tam v podstatě to, co tady bylo teda navržení od pana architekta Hrdiničky, tak prostě s tím nešlo to. Paní architektka Nejsmenová. Já mám si tady důkaz už, já děkuju jednak za to, že vznikla ta dopravní studie, že je vyvěšená, je to poměrně velký materiál. A chtěla jsem se zeptat, jestli se plánuje nějaká prezentace u toho autora, protože málo kdo je schopen to celý prostudovat a nedá se ho teda na některé věci zeptat. Tak zatím žádný termín ani vlastně rozhodnutí o tom, že by to mělo být veřejně prezentováno, nepadlo, ale to je prostor pro nové zastupitelstvo, co se rozhodne. Takového udělat, tak než to je proč. A zatím potom, jak si minulým radou ani zastupitelstvo nebylo rozhodnuto. No, je to vyvěšené na internetových stránkách města. Já můžu jako první nástřel potom napsat nějaký článek, který to vypíšne a vy se tam budou moci podívat na internet. Tak a já myslím, že tam se jsem to teda úplně podobá nedorazí, nebo nedorazí? No, stále ne. Říkala, že když by to stvává vlastně, tak bys ještě zkoušela a možná to nestihne. Co hledem na to, že pan Jiří Bezdík dorazí až někdy těch 8, tak bych teďka přistoupil tady už k zahájení oficiálního programu. A sice složení slibu zastupitelů přijdeli paní Kudová, pan Bezdík později, tak běhu zasedání. Takže ten odsložení slibu bude probíhat tak, že vlastně já přečtu znění toho zastupitelského slibu a vy podle abecedy budete přistupovat jednotlivě, podepíšete tady listinu o dokladující, který jste si složili, řeknete slibuji a převezmete si osvědčení o zvolení zastupitelů. Ten slib se předává tady do rukou dosavadního starosta, což jsem já, a já jako starosta i předám do rukou nejstaršího člena zastupitelstva, což je pan doktor Růžek. Takže
věrnost České republice slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Prosím. Abecedy paní inženýrku Hradkovou. Dám hlasovat o programu dnešního zasedání.
zasedání, kterých se dostali v podkladech. Zeptám se nějaký návrh na zařazení dalšího bodu, případně upravy toho programu, který se dostali v podkladech. Není-li tomu tak, tak dává hlasovat o programu pak, jak byl zveřejněn na úřední desce a rozeslán zastupitelů. Kdo je pro? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. Takže program dnešního zasedání byl přijat. Ještě než tedy přistoupíme k jednotlivým bodům, tak technický dotaz. Zeptám se, já jsem vlastně všem rozesílal ty podklady, jak v tištěné podobě, dostali jste všichni, pak elektronicky. V minulém období samozřejmě, kdo chtěl, dostával vždy tištěné ty podklady, ale někteří zastupitelé z důvodu prostě šetření papírem nevyžadovali ty podklady, tak v tištěné podobě a dostávali pouze to elektronické, takže pokud by někdo takový byl, dejte mi vědět, stačí mail nebo panu tajemníkovi a příště budeme rozesílat pouze elektronicky. S tím, že tedy vždy je program a takový ten základní komentářky na webu a samozřejmě program je povinný na úřední desce. Tak, dalším bodem dnešního programu. Omlouvám se za zastupitelstvo, že ještě jednou formálně hlasovat a potvrdit platnost volby členů zastupitelstva. Děkuji. Poprosím tedy navrhovatele o přečtení toho usnesení prvního, to znamená, že zastupitelstvo potvrzuje platnost volby členů Thank you.
Není tomu tak, poprosím o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo schvaluje volební řád pro volbu starosty, místostarosty a ostatní členy rady města. Volební řád je již přijal při sobě tohoto usnesení. Děkuji. Kdo je pro takto navržené usnesení? Někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. Takže volební řád byl přijat v předložené znění. Tak a nyní je na nás, abychom si tvořili volební komisi, která vlastně se potom vzpůjme té samotné volby starosty, místostarosty, případně místostarostů a členů rady a volební komisi. Zeptám se, kdo by chtěl se zapojit do volební komise. Pan inženýr Ježek, paní Bartoníčková, paní Dvořáková, takže děkuji. Komise by měla minimálně 3 členy, což splňujeme, takže kdo je pro takto navrženou komisi? Děkuji. Navrhuji, aby předsedu komise zvolila, jak si ze svého středu, to už není upraveno, ani zákonem o obcích a ani jednacím řádem. A rovnou bych přikročil tedy k dalšímu bodu, což je volba starosty, místostarosty, případně místostarostů a ostatních členů rady. Pardon, děkuji. Ještě technicky, my jsme tam připravili nějaké návrhy, samozřejmě pokud budou další návrhy, tak je tam dostatek papíru a listečku na... svá občanská povolání.
vzdělávání. Na úřad v podstatě docházeli pouze ve svém volném čase. Návrh je opět, aby tato praxe zůstala zachována, to znamená starosta byl uvolněný a zbytek rady, to znamená místostarostové a radní byli neuvolněni. Je nějaký protinávrh? Nyní poprosím opět o přečtení návrhu usnesení. Zastupitelstvo schvaluje, že uvolněným zastupitelem bude jeden zastupitel, a to starosta města. Děkuji. Kde je pro takto navržené usnesení? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, takže usnesení bylo přijato. Nyní bychom tedy měli přistoupit postupně k volbě starosty, dvou místostarostů a dvou členů rady. Nominace opět za dvě volební skupiny jsou následující. Na funkci starosty jsem byl nominován já, na funkci místostarostů paní doktorka Alexi a pan inženýr Pánek a na funkce členů rady pan doktor Růžek a pan architekt Kramatu. Zeptám se, jsou nějaké další nominace? Děkuji. Já jsem ověřoval, protože Tomáš Knajdl není přítomen a vzal jsem se právničky, nicméně tam byl trošičku rozporuplný její vyjádření stav, může být spolem, protože se to děl. Nicméně pan tajemník následně vznesl dotaz na svaz města obcí. A z názoru, právního názoru představitelů svazu města a obcí, kde jsou kvalifikovaní právníci, kteří se tímto zabývají, vyplývá, že může být volen, pokud vyjádří tu vůli, on je vyjádřil, že jak si poslal mail, lze to pokládat, jak si za vyjádření jeho vůle, ale je možné, že následně až složil slib a pokud by byl zvolen do rady, tak vlastně by se stal radním až po složení slib. Nicméně, už dneska by to není přítomen, může být volen. To samé platí pro volbu do výboru zastupitelstva. Tak jak jsme původně mysleli, že nepřítomní zastupitelé mohou být voleni, tak oni tak není a mohou dneska provést volbu, aniž bychom příště museli provádět nějakou volbu, aniž do rady nebo do komisí. Takže já děkuji a nyní tedy poprosím komisi, aby rozdala lístečky volební pro volbu starosty a dávám slovo předsedovi volební komise. Dobrý večer. Takže zahájíme volbu starosty. Dámy rozdají lístek na volbu starosty, kde je jediný kandidát Petr Hampl. Prosím o rozdání lístku všem zastupitelům.
Takže já si dovolím sdělit výsledek voleb na starostu města Bezděkově. Takže zúčastnilo se 12 zastupitelů, přijeli jsme 12 lístků a bylo 12 hlasy zvolen Petr Hampl starostou. Já moc všem děkuju. Jak vidno, přichoval jsem se i sám. Protože jediného kandidáta, nesnažím se vaši důvěru nesklamat. V průběhu voleb jsem zaznamenal i náměty na to, jak tu moji práci zlepšit a posunout někam dál. Takže těchto doporučení se vynasnažím držet a vzít si z toho nějaké ponaučení, aby ta práce byla dynamičtější a abychom se spolu dokázali z toho programu nebo z těch našich volebních programů co nejvíce splnit. Děkuji všem. Tak, nyní bychom pokračovali volbou místo starostů, takže máme navrženy dva místo starosty, je to Michal Pánek a Vlatka Alexi, takže dáme se rozdají volební lístky, dáme vám čas, proškrtávají se hlas pod křížkem a samozřejmě na to vyšší většina je místo starostů. Gratuluji.
gratuluji zvolení místo starostů. Budeme se teď vídat, co 14 dní na radě. Tak já teď využiju, že Petr taky něco říkal, tak řeknu jednu větu. Já začínám 29. rok svého působení vlastně na úřadě v Dobřichovicích. Musím říct, že to je prostě určitý závazek a Dobřichovice beru jako svůj srdeční záležitost, takže děkuju za projevenou důvěru. Mým takovým vzorem na úřadě byl vždycky tady pan doktor Kratochvíl, který přinesl určitou kulturu v podstatě do jednání jak zastupitelstva, tak jednání a vstupování města. Takže my se vlastně doteď řídíme obzorem tady.
bývá, že za poloční většinou byli do rady zvoleni, to do města Ruzichovic zvoleni pan Kádl a pan dr. Růžek. Tak já gratuluju výšlenou rady. Budu se těšit, že se tady tedy s radou setkám. Děkuji volební komisi. Poprosím pak ty výstečky archivovat. Myslím si, že by se měly tak jako volební lístky vyhazovat. A poprosím a volební komisi bude čekat potom ještě volba povinně zřizovaných výborů zastupitelstva. Nicméně dalším bodem, který je oblíbený, je pověření a se předvěma a návrhu se zejí, omlouvám se, děkuji. Poprosím o přečtení návrhu se zejí. Zastupitelstvo volí starostou města Jižní Amerika Hanba, zastupitelstvo volí místo starostou města Alexia Inžina Pánka a zastupitelstvo volí další členy rady města Inžina Kámla a doktora Ruška. Tak to bylo, o tom se nehlasuje, o tom se sedí, protože hlasováno již bylo tajně. Takže děkuji za přečtení usnesení a já teď přistoupím k dalšímu bodu, jimž je pověření členů zastupitelstva přijímat prohlášení snoubenců o uzavření manželství. Jinými slovy, pověření zastupitelů oddávat svatba. Ze zákona toto čestné právo má starosta a místostarostové, nicméně vyplatila se ty praxe, když těch oddávajících bylo více, protože svatby zpravidla bývaly v pátek a v sobotu, nejčastěji tedy, a ne každý, jak si, ne vždy starosta nebo místostarostové jsou přítomní, je lepší, když je více zastupitelů, kteří mohou podávat. Takže já budu velmi rád, když se této, řekněme, příjemné možnosti ujme co nejvíce z vás, aby paní matejkářka měla možnost v případě výpadku mě nebo místo starostů oslovit někoho dalšího. V minulosti toto českou povinnost vykonávali hodně pan magister Neubert a pan ze přítomný pan magister Koutník. Je to, ještě abych uvedl i vlastně benefity, je to nějakým způsobem honorován, že tam za svatbu zastupitel drží 900 korun, tak není to úplně jaksi zdarma, je to takzvané ošatné, protože zase člověk musí tam někdy mít nějaký společenský odiv a podobně. Takže já budu rád, když se přichází co nejvíce z vás a ukládám tedy, kdo by o oddávání měl zájem. Prosím, hlaste se. Pane doktore Růže, paní Žije, jak by to mám zájem, ale z pověření Terezy Bondové bych nominovala Terezu Bondovou, která pro to projevila zájem, za to ještě to odpověděla, když jsem se kvěl. Někdo další? Pane Žije Kaplan? Pane Žije Rýbek? Tak, paní magistra Marta Čičková. Thank you.
nějaké další nominace? Co? Děkuji a poprosím na vrchování o řešení návrhu usnesení. Návrhu usnesení. Zde tady pár dní bude na vás pouze aklamací, nikoli. Zastupitelstvo pověřuje mimo tedy funkcionářů zákona pověření inženýrku Dvořákovou, magistru Bartelníkovou, inženýra Ježka, inženýra Kaplana, magistru Kudovou, doktora Ruška, aby přijímali prohlášení snoubenců o uzavření manželství. Děkuji. Kdo je pro takové možné usnesení? Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, že jmenování budou moci podávat. Říká to, řeknu paní Monikáči, se bude jistě objevat. Tak a nyní přistoupíme k dalšímu bodu, respektive. A přistoupíme k dalšímu bodu, přistoupíme k složení slibu právě příštího zastupitele. Pane, že bez něj už ví, jak to probíhá, takže já rovnou přečtu slib. Ty řekneš slibuji, podepíšeš listinu, kde deklaruješ, že jsi slib složil a dostaneš osvědčení o objemu zastupitelů. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se?
Není tomu tak. Tak já poprosím komisi, aby připravila, tak až se jednou tedy zeptám, je nějaká další nominace pro mě třech zmíněných jmén. Není tomu tak. Takže provedeme volbu členů finančního výboru, jsou tři kandidáti, je to tři členy výboru, takže křížka mi zaškrtnete členy, s kým souhlasíte, můžete zaškrtnout 0 až 3. Volba členů finančního výboru dopadla následovně. Josef Ježek dostal 12 hlasů do 13, Vladimír Bezděk dostal 11 hlasů do 13 a Tomáš Kajmo dostal 13 hlasů do 13. Tedy všichni uvedení byli zvoleni do finančního výboru. Já gratuluji členům výboru ke zvolení a nyní bychom měli hlasovat tajné volby o předsedovi tohoto výboru. Mám tady jednu nominaci, což je pan inženýr Ježek. Zeptám se do pléna, je nějaká další nominace? Není, takže budeme vlastně volit pana inženýra Ježka. Máš.
bych hledal, tak si domnívám, že je tam zmíněno, že při volbě výboru, členů výboru se postupuje analogicky, to znamená, že volba je tajná. Pojďme na to. Rozdejte možná lístečky, aniž byste to dopisovali, a stačí vyskat to jméno doplníme, jestli to pochopíte. Je
Zeptám se, z pléna je nějaký další návrh na členy kontrolního výboru? Pokud ne, tak opět bychom měli hlasovat, než se pustíme do samotné volby o počtu členů. Návrh tedy je, aby výbor byl pěti členů. Je nějaký protinávrh? Není tomu tak, takže poprosím navrhovatele, aby přečetli návrh usnesení týkající členů kontrolního výboru. Zastupitelstvo schvaluje počet členů kontrolního výboru, to je 5. Kdo je pro takto navržené usnesení? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, že kontrolní výbor bude vyčlený. A nyní tedy ty nominací, nejsou tedy další, můžeme na volební místek vyplnit jména, které jsem zmínil. Nevím, jak je to slibovalo pan Bárta, pan Hročík. Tak aby si dovolili vás zatáhnout do této jako volby, aby prostě, když se to vypisovali všichni, tak by to bylo, takže si každý vypíše všechny kandidáty a Renáta to bude diktovat. Takže pozorně poslouchejte, ona je přísná učitelka. Takže, Hročík,
Bárta Krivíková, Kubíčková, Hlíčková. Máme tady další členku zastupitelstva, takže bude další volba, jako rád si. Ano, děkuju. Dokončeme volbu, tam už probíhá, takže bohužel paní Kůrová už nemůže do této volby zasáhnout, nicméně hned po této volbě složí slib a budeme pokračovat. Takže jste připraveni, máte začlenku to, můžete začlenku pět členů, můžete začlenku až pět lidí. Slib zastupitele města Dobřichovice.
Slibuji věrnost České republice, slibuji jen svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Děkuji. Gratuluji. Vás volu předsedy kontrolního výboru, takže paní Lenka Krková byla zvolena 12 hlasy ze 14 a je tedy předsedkyní kontrolního výboru. Gratuluji. Tak já taky gratuluji za všem zvoleným členům obou výborů. Budu se těšit na spolupráci s nimi a poprosím o přečtení usnesení. Já jako jediný uvolněný člen mám danou mzdu tabulkou a o té zastupitelstvo nehlasuje, to je daná zákonem. A u uvolněných členů zastupitelstva, respektive rady, místostarostů a členů výboru je dáno zákonem rozmezí, v níž se jejich odměny pohybují. Já jsem poslal nějaký návrh, který vychází v podstatě kopíruje ty odměny, jaké měly místostarostové, radní a členové výboru v minulém volebních období, respektive v minulých volebních období, s tím, že ty tabulkové částky se nějakým způsobem za ty 4 roky valorizovaly. Princip byl takový, že plat místostarostů, byť neuvolněných, je dán zákonem poměrně vysoko a
Takže byla tam dohoda zastupitelstva, že ten jejich plat byl ve výši 1/3 toho platu tabulkového. Poradní, když se počítá z pravidla, že v městech nebo obcích naší velikosti jsou neuvolnění a vlastně ta jejich práce nezabere tolik času, tak ty mzdy jsou poměrně výrazně vyšší, nebo respektive jejich maximum. Proto vlastně v návrhu ta odměna té maximální tabulkové výši. To samé platí pro zastupitele, kteří se scházejí opět ve srovnání s radními, kteří se schází jednou za 14 dní a někdy častěji zastupitelstvo se schází jednou za 2-3 měsíce, tak tomu odpovídá ta navrhovaná odměna zastupitelů, ale je také na své maximální výši pro město naší velikosti. A u členů výboru tam jsem vycházel teď z analogie proti minulému volebnímu období, kde ta mzda byla uvozená už jaksi z minulosti a byla v podstatě kontinuálně valorizovaná o podobné procento, stejné procento, jak vlastně se valorizovala maximální mzda pro členy výboru, která je opět zase větší, ale vychází se z toho, že ty výbory se nescházejí až tak často. S tím, že tady vlastně jsme měli i takovou klauzuli, že souběh odměn nebude prováděn a vyplacena je vždycky ta vyšší částka, to znamená, že někdo například zastupitel na členem výboru, tak dostane tu vyšší z těch částek. Je to návrh, samozřejmě vycházel jsem tedy při přípravě podkladů striktně z toho, co bylo v minulém volebním období, protože tedy před minulém období, volebním období, samozřejmě dávám prostor pro i návrh nebo diskuzi. Takže tolik. Zdejko? Mimo zastupitelstvo, tak to bych řekla, že adekvátní, když je pak člen výboru zastupitelstva, tak to není nějak jakoby zvýhodněno, že to má nějakou práci navíc. Jo. Takže když třeba ne, paní Bobičková je člen výboru, tak mi nedostane nikdo navíc, tak jestli by nebyla třeba něco dostat. Můžeme tam vypustit tu klauzuli, že souběh těch odměn se jaksi nebude prováděn. Je to návrh, v podstatě jsem okopíroval to, co bylo v minulém volebním období. No jo, mě tam potom přemýšlí vlastně ty členové výboru, kteří jako mají nějakou práci na výši, by tam třeba měla být, já neříkám, že třeba jako úplně úplně výši třeba ta suma, ale jakoby nějaký třeba v rámci třeba, já nevím, jak řekněme, když je ten člen výboru mimo zastupitelstva, má 572 Kč a tady třeba, koho se to týká vlastně, no, pana? No já myslím, že je ještě třeba pana Ježka, pana Ježka, mě asi, a pana Ježka, pana Ježka. Říkám, je to návrh, jenom tedy příště, pokud se budou řešit takovéto body, byť to je bod, který se řeší na začátku volebního období, tak jsem očekával nějaké pozměňující návrhy, protože vymýšlet to teďka tady na místě může být komplikované, pokud nemáš připravený konkrétní protinávrh. Neříkám, že mám patent na rozum, v podstatě jsem vycházel z toho, co bylo minulé, ale nedokážu teďka na základě toho, co říkáš, jako zformulovat usnesení, pokud dokážeš se s ním. Tak já navrhuji, aby členové výboru, členové zastupitelstva, kteří jsou členové výboru, dostali k té výši jako člen zastupitelstva 500 Kč navíc a předseda výboru, aby dostal stejně jako člen zastupitelstva plus 500 Kč navíc. Konkrétně, přesně 500 nebo tam bereš tu částku 572? Ne, můj návrh jsem 500, nebo jestli máme to, ale prostě nějakým způsobem. To je můj návrh, bych
říkal, by se mi pustila to, že souběce, jak si... To nejde, protože zase potom předseda výboru by měl jenom jako člen výboru, předseda by měl dvojnásobný, což je zase jako mohlo. A nemohla by ta informace souběh odměn nebude provádět s výjimkou souběhu odměny členů zastupitelstva a členů výboru? Jako tři, bod tři, pravidlo tři. Já to nevím, ale tak se teda jedná o tři lidi, pan Borčík, pan Bárka. Ne, o ty se nejedná, protože ty nejsou ve výboru, o ty nejsou zastupitelstvo, ty mají danou odměnu 572 korun. No, tam zvedce od ty, kteří jsou zastupiteli a zároveň členy výboru. To znamená, že by měli dostat něco... Nebo takhle, nebo navrhuju teda. Ne, tady je bod 2. Zastupitelstvo určuje výši odměn členů výboru, kteří nejsou členy zastupitelstva, což jsou tyto tři lidé. Podle bodu 1, 3 a 1, 4. Já to teda zkusím opravit. Já bych vypustila předsedu výboru, že kdokoliv bude dáno, ale já bych, že členům výboru zastupitelstva, kteří jsou členy zastupitelstva, náleží odměna na bodu 1, 4, 1, 5. Jo, že prostě, jakmile někdo je člen zastupitelstva, tak by měl i odměnu jako člen výboru. Jakože tam by se to, to přidávalo. Já se s technickou poznámkou pan tajemník a pak paní Hlid Bezděk, ale já ještě opakuju, takovéto body je třeba si připravit dopředu, protože bojím se, že teďka sformulujeme nějaké usnesení, které pak nebude fungovat, a paní učitelka řekne, že je to nesmysl, ale prosím pana tajemníka. Já se domnívám, že návrh Filipa Kámla je vlastně nejjednodušší cestou, tedy bod 3 úprava souběh odměn nebude prováděn výjima zastupitelů, kteří jsou členy kontrolního finančního výboru. No, teď je mi to trapné, ale to jsem předseda, ale jako předseda pak budu mít než člen. Jo, proto jsem navrhovala to usnesení, že členům zastupitelstva, kteří jsou členy nebo předsedy výboru, náleží odměna jako členům výboru zastupitelstva. Přesně to vezmu a myslím, že to špatně není. Vláda se hlásila tak věka. Děkuji za slovo. Velmi ocenuju, že kolegyně bojuje za to finanční zájmy, ale jenom chci říct, že osobně tu odměnu za výkon činnosti ve výboru nebo konec konců i za členství zastupitelstvu nevnímám jako nějakou odměnu za ten čas. A touhle optikou, když budu mluvit za sebe, tak bych tu situaci nekomplikoval. A já určitě budu podporovat ten návrh, který byl formulován Petrem a jak vlastně odpovídali ty skutečnosti v minulosti. Takže bych tam souběh nedělal, ať to bude naformulované jakkoliv. Ač děkuji. Já bych se taky nedotopil do některých počítačích číslech. Prosím paní Klikovou, aby navrhla návrh usnesení, budeme hlasovat a budeme hlasovat o tom návrhu, který je v dokumentu. Tak je, prosím o přečtení toho návrhu. Tak je to strašně mluví. Nebo zkus to sformulovat tak, že vlastně měnili se tam tak, že ví, že tento článek se nahrazuje jiným a jen, takže... Já to teda určitě to dlouhý, tak to zkusím navrhnout, je to jedno, v podstatě já zkusím to. Takže zastupitelstvo schvaluje usnesení související se změnou legislativy, za prvé zastupitelstvo určuje na základě nařízení vlády a tak dále o vyšší odměn členů zastupitelstva územní samosprávy, celkově vyšší odměn neuvolněných zastupitelů a členů výboru a komisí takto. Místo starostů ve výši 13
257 Kč měsíčně, nařízení vlády umožňuje částku až 39 771 Kč měsíčně, 1-2 členům rady do výše 7254 Kč měsíčně, maximální částka na nařízení vlády. Členům výboru zastupitelstva, kteří nejsou členy zastupitelstva, ve výši 572 Kč měsíčně, nařízení vlády umožňuje částka až 3314 Kč měsíčně, členům zastupitelstva ve výši 1989 Kč měsíčně, maximální částka na nařízení vlády. Členům zastupitelstva, kteří jsou zároveň členy výboru nebo předsedy výboru, ve výši 1989 plus 572 Kč měsíčně. Bod 2, 300 plus stejný. Na nedoučuje bod 3, to, co si... Takže bod 1, 3 a 2 se jasně, bod 3, souběh od něj nebude prováděn. Ne, bod 1, 3. Vy jste si nečerpal. A kdo zůstává teda? Ten je vymazen, protože jsem, protože je tam ten bod, že členům zastupitelstva, kteří jsou členy výboru nebo předsedy výboru, je částka 1989 plus 572 Kč měsíčně. Ten má to stejně jako ten čtvrtý člen. A ty články má tři se teda no, tři se taky nemůže vypustit, jsou pět hodně nebude prováděn vyjma členů zastupitelstva, kteří jsou členy výboru nebo předsedy výboru. Já teda bych možná navrhl nějaký postup, protože mám pocit, že se to začínáme ztrácet. Já bych navrhoval, já s váma souhlasím. Můžu poprosit, já tady řeknu nějaký návrh, jo. Takhle, já s váma souhlasím s tím, co říkáte, jo. Je to tak, prostě, kdo je zastupitel na nové výbor, tak jak bere za to, co chce dvě odměny, jsou to malé peníze a v podstatě si myslím, že je dobře, aby to tak bylo, jo. Nicméně teď tady formulujeme už 10 minut nějaké usnesení, jo. A nechýlíme si k konci, tak bych skoro navrhnul, protože prostě je to tam, je to dlouhý usnesení a teďka zjistíme, že bod 1 se kluče s bodem 3 a tak dále. Jestli bych vás mohl poprosit tímto, že byste do příštího zastupitelstva ten návrh zpracovala tak, jak je, s tím, že si myslím, že většina z nás s tím takhle souhlasí. A teďka odhlasujeme to, co je tady, protože, anebo to přesuníme i na další den, to nevím, ale prostě je to drobnost, která teďka se zamotala s tím tak, že a můžeme tady odsouhlasit něco, co nebude dávat smysl. Tak ať se to projedná, potom teda dejme tomu i tady na úřadě třeba, jestli to paní učitní s tím bude mít problém, nebo kdo, tak jak se to s tím projedná, by to bylo tak, aby ona to měla použitý, použitelný a tak dále. Tak bych to navrhl odsouhlasit v tom znění, který tady je, a tu úpravu, se kterou souhlasím, jo, ale promyšleně bude prostě udělaný do příštího zastupitelstva. Takže by tam ta vaří zvory, ale mohlo být, že za období od tohoto do příštího zastupitelstva to bude vyplacený zpětně, aby prostě ty čtí, kterých se to týká, nevrátili, ale to přesně je ta nevrát. Takže mám rád hlasovat tohle proti návrhu, nebo souhlasíš s tím? Ne, souhlasím, to jsem si asi naformoval písemně, ale já i tady si myslím, že jsem to řekla dobře, tak ona nejsem takový se píše na z toho kluka vypadne. A jeden článek vyloučí druhý v nějakým jednom případě. Je to složitý prostě. Já jsem hlavně, myslím, že jako to prostě nepřišlo dřív, ale prostě. Dobře, tak do příštího zastupitelstva máš, co je předsedkyně kontrolního výboru. Tak to pošlu, dobře, já poprosím navrhovatele třetí usnesení tak jako zaslám podklady na mě hlasovat. Zastupitelstvo schvaluje usnesení související se změnou legislativy. Zastupitelstvo určuje na základě nařízení vlády číslo 338/2019 sbírky, kterým se mění nařízení vlády 318/2017
sbírky o výši odměn za členů zastupitelstva územních samosprávných celků ve výši odměn neuvolněným zastupitelům a členům výboru a komisí takto. Místo starostů ve výši 13 257 korun měsíčně je to nařízení vlády umožňuje částku až 39 771. Členům rady ve výši 7954 korun měsíčně v závodce je maximální částka podle nařízení vlády. Předsedům výboru zastupitelstva ve výši 2222 korun měsíčně v závodce nařízení vlády umožňuje částku až 3978 korun měsíčně. Členům výboru zastupitelstva ve výši 572 korun měsíčně závodce nařízení vlády umožňuje částku až 3314 korun měsíčně. Členům zastupitelstva ve výši 1989 korun měsíčně, což je maximální částka dle nařízení vlády. Zastupitelstvo města Podřichovice určuje výši odměn členů výboru zastupitelstva, kterým nejsou členy zastupitelstva podle bodu 1, 3, respektive 1, 4 tohoto usnesení. Souběh odměn nebude prováděn a vyplacena bude pouze odměna za funkci či členství, která je z uvedených možností nejvyšší. Děkuji. Kde je pro takto navržené usnesení? Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, takže usnesení bylo přijato. Tak, poslední bodem dnešního programu jednání už je, ten už nesouvisí s volbou a ustavením výboru komisí a rady, ale je to schválení rozpočtového opatření číslo 3/2022. Já jsem vám do podkladu posílal jak ten návrh toho samotného rozpočtového opatření, tak tedy tabulku hospodaření města Dobřichovice v období 1 až 9, to znamená do konce září 22. Snad mě jednotlivý položka, krátký komentář, ty první jsou vlastně šest paragrafů, v podstatě jsou účetní přesuny mezi podobnými paragrafy. Zkrátka účetní to dává na jiný paragraf, který má přesnější změní, než jsem to zařadil při sestavování rozpočtu, jde v podstatě o pohyby mezi příbuznými paragrafy a jedná se o pohyby mezi paragrafy rozpisu rozpočtu. Město Dobřichovice totiž schvaluje už několikátý rok rozpočet v zjednodušené formě a tyto pohyby, které vlastně paní účetní mi předložila, tak se jsou to rozpisu rozpočtu, to znamená to podrobné členění podle jednotlivých paragrafů. Co je důležitý a je poměrně značné navýšení v paragrafu týkající se základní školy. Když jsem totiž připravoval rozpočet na letošní rok, tak vlastně investice, která se pohybuje někde přes 42 milionů, jsem nezahrnoval, předpokládám, jsem nepočítal, nezohledňoval více práce, které bohužel při podobně velkých stavbách často vzniknou, nebo zpravidla vzniknou. Ty jsou zhruba ve výši poloviny té celkové částky toho navýšení. A druhá část je dána tím, že při přípravě rozpočtu, což je svým způsobem moje určitá neznalost projektu, protože jsem přece jenom stavař, neuvědomil jsem si, že tam budou ještě další položky týkající se vybavení, které projekt od pana architekta, který se soutěžil, vlastně neobsahoval. Jsou to všechny vestavěné nábytky, ale nábytky do šatén školy, nebo ty šatní stříky, do vlastně té nově vzniklé třídy, nové sporovny, jsou tam věci jako interaktivní tabule a podobně, plus ta část toho navýšení těch druhých 3,5 milionů vzniklo i tím,
že vlastně stavba se o něco protáhla a jsou tam poměrně nezanedbatelné náklady na technický dozor, autorský dozor, projektové a finanční řízení stavby, DOZP a tyhle ty související náklady. Takže to je ta nejvyšší položka v tom rozpočtovém opatření. Na druhou stranu, a to se v rozpočtu, s ní se v rozpočtu nepočítalo, vlastně jsme získali na tu školu dotaci 20 milionů, což je v podstatě téměř třikrát tolik, než to, co tam vzniklo v tímto rozpočtovým opatřením. A to ještě, jak říkám, s těmi více náklady, ty spočívajícími v nákupech toho vybavení jsem mohl počítat. Tak vlastně máme 20 milionů na dotaci, kterou jsem ovšem do toho rozpočtového opatření nezahrnul, protože nevíme, kdy ty peníze přestanou na účtu. Pokud by jsme je obdrželi ještě v tomto roce, a domnívá se, že spíš nám budou jaksi připsány až počátkem příštího, pokud by skončili na účtu v tomto roce, tak bychom v příštím rozpočtovém opatření, které určitě budeme přijímat ještě na poslední letošní zastupitelstvu, bychom vlastně ty peníze, těch 20 milionů do rozpočtu dali, pokud je dostaneme až v příštím roce, tak budou předmětem rozpočtu na příští rok. Dotace jako takové, pokud nejsou proplaceny, tak se rozpočtují, respektive pokud je nemáme jisté. Tak to je k tomu, té položce škola. Potom je tam nějaké navýšení zhruba 200 tisíc v paragrafu bytového hospodaření, což je rekonstrukce obecního bytového fondu. Uvolnili se nám dva byty, které jsme rekonstruovali. Nicméně my jsme opět budovali v následí ukrajinské uprchlíky a dostali jsme na to nějakou drobnou dotaci, které části nákladů se ukrylo opět z dotace. Potom je tam poměrně značné navýšení, tuším, milion v paragrafu 36, 35, 61, protože jsme vlastně opět neplánovaně letos skupovali dvě chaty na obecní pozemku. Stále se to 800 tisíc, ale benefitem pro město obrovským je, že vlastně nyní máme na vlastním velmi ceném pozemku vlastní nemovitosti. Dřív jsme měli cizí nemovitost na našem pozemku, který byl pro město tím pádem nepoužitelný. Pak je tam navýšení o 500 tisíc v paragrafu odpadového hospodářství, ale to je dáno tím, že vlastně jsme přišli k jiné spozové firmě, zřizované Svazkem obcí, a minulá odpadářská firma fakturovala zpětně a ta stávající fakturuje zálohově. To znamená, je to v podstatě to navýšení je problém spíš cashflow než čeho jiného. No, pak už začínáme teďka šetřit, protože vlastně jsme plánovali po 600 tisíc, že zaplatíme víc. Teďka to je jakoby to navýšení 500 tisíc, ale je to dáno tím, že vlastně my tomu kombatu jsme platili zpětně, zatímco teďka platíme vlastně dopředu tomu státu, stávající spozové firmě. Tak, potom tam máme nějaké drobné navýšení nákladů na volby a pak je tam navýšení v paragrafu pomoc uprchlíků a navrhuje tam, se tam 150 tisíc, ale dneska ještě mě upozornila paní učitelka, že tam bude další více náklad 105 tisíc, protože my vlastně platíme dosud a zatím pořád to dává smysl koordinátku dorku pro pomoc uprchlíků, protože těch uprchlíků z Ukrajiny je tady pořád dost. Sice už nejsou ale bios, ale jsou u mnoha lidí ubytovaní, plus jejich plný vlastně teďka hotel Povinicí a jedna rodina ještě teďka byla, nebo dokonce ještě stále je v tom objektu školní dílen. Tedy teďka přesně ne, že co to je, tady těch uprchlíků je,
paní Jana Pavlíková, která pochází z Ukrajiny, ale vlastně dala se sem do Břichovic a my platíme, my platíme nějakou mzdu, ale hrubé náklady na její mzdu všichni odborů jsou nějaký 33 800 korun. Dohromady za 35 000, že paní účetní navrhuje tam vlastně dát k tomu poslednímu paragrafu navýšení pomoci pro uprchlíky ne 150 000, ale 150 plus další 105. Čiže to je toliko krátký komentář k rozpočtovému opatření a jsou nějaké dotazy, prosím, dejte se na slovo. Zdejte mi taková. Já mám jenom jediný dotaz, jak vlastně tamto nejvyšší navýšení ohledně teda stavebních víceprací v případě teda té školy ve výši 43 miliony, tak že tam vlastně docházelo k dodatku ke smlouvě se zdravotelem, včetně další dodávky, jestli bys mohl to pokračovat. Došlo k tomu, já to můžu potom komentovat úplně přesně, poslat nějaký rozbor od té firmy Edifice, protože to je firma, kterou si platíme, která nám dělá finanční a projektový řízení té stavby. A v podstatě oprávně z veškerých víceprací kontroluje a seškrtává, protože samozřejmě ty firmy, ta firma Kvalita Dítěra, s tím byla spokojenost, samozřejmě to zkoušejí. A myslím si, že nám ušetřuje poměrně dost peněz. Nicméně, co si pamatuju, jsem psal, že jsou to dva dodatky a subdodávka. Subdodávka se týká v podstatě zvýšení kapacity nebo přípravy teplé vody, protože to nestačilo. Takže v podstatě nějaký úprav hotelně. A ty více práce, co si pamatuju, tak tam byl problém se založením, protože se tam museli neplánovaně přemísťovat potrubí od tepelného čerpadla, který byl bezprostřední blízkosti vlastně základu té nové přístavby a přesný umístění se nevědělo. Tak to je jedna věc. Druhá věc byla v podstatě už ze začátku, když se tam sáhlo do stávajících podlah, tak ty zásady, respektive udělání nových podlah, s kterými se nepočítalo, počítalo se tam, že se udělá v podstatě jenom nová dlažba, tak to bylo v tak špatném stavu, tak špatné kvalitě, že vlastně tam byl větší rozsah prací podstatně. To je druhá věc. Další věc, nebudu na ní popsat, ale jsou to nějaké statické záležitosti, související opět s propojením té stávající stavby s tou novou, které vlastně byly taky nepředvídatelné, když se sáhlo do konstrukce té nové stavby, tak tam vznikla nutnost prostě větší nějaký překlad, nemůžu to teďka ani popsat, protože nejsem stavař. Jedna více práce řádově nějaká stupně tisíc tam bylo, že vlastně zaměstnancí mě té kuchyně si vyžádali výměnu dvou nebo tří oken za okna, která, protože to, ta původní okna tam byla poměrně nová, někdy před 15 lety, když se dělala fasáda, v podstatě ty paní kuchařky tam nedožádali na to okno, nešli ty okna otvírat, takže v podstatě předělání oken tak, aby kování bylo na nějakou páku, kdy vlastně mě na to došáhlo. Mohl bych přemýšlet dál, pokud to bude štít, tak jako je to všechno dobrovolné od té firmy Edifice. Já tady tam mám soubor od nich a myslím, že... Že to stačí asi. Jo, to když tak jako... Mám nějaké páře, ale... Páře je dobře, je velmi dobře, já jsem no. Spokojený. To by se si nepopověděl, jestli nepotom, jenom že váš. No. My tady kupujeme někdo ze školky a já když jsem byl párkrát na každé škole, mi kutávalo nejvíc. No, mě nestávám, vlastně něco hledně si tři kluci bylo vědět, co přišli. No, ale já jsem jako nenávěřný správný. Já se ještě chci zeptat tady ty chaty na obecní pozemku, o jaký obecní pozemek? Tak, jedná se o pozemek, teď vám neřeknu z paměti číslo, ale je to pozemek v ulici na Vyhlídce. V podstatě řekněme,
napadne ve třetině až v polovině, když jde ulice na Vinice, když jedete na hru, tak napravo. A je to pozemek s opravdu známého vyhlídkou, vlastně na takový ostrov, kde vidíte na zámek, na most. Ten pozemek, já nechci střílet od boku, ale myslím, že má něco kolem 4000 nebo přes 4000 metrů. A bylo na něm šest kamen. A za poslední dva roky, jestli dobře počítám, tak se podařilo pět z těch šesti chat získat do svého městského vlastnictví, a nebo jednu se podařilo získat v podstatě zadarmo, respektive za náklady na úrání, protože paní tam neplatila, ti majitelé vlastně platili nějaké malé nájemné na městu. Takže se vlastně jedna chata zbourala, čtyři se vykoupily, a teďka je tam poslední, úplně na tom výběžku, pak vlastně tam už je docela prudký sráz, se i podaří to chatu vykoupit. Každá ta chata stává v rozmezí 700 až 850 tisíc, jestli mě paměť neklame. Pokud se podaří za podobnou sumu, protože už si myslím, že ta suma bude větší, protože ten člověk zatím nechce prodávat, a když je poslední, je to trošičku má výhodnou pozici, ale pokud se podaří získat ta poslední, tak máme jeden z nejlukrativnějších pozemků jako město, který pokud bychom se rozhodli jednou prodat, tak za něj můžeme mít já nevím, 30 milionů nebo něco takového. Jo, s vámi bych se tam chtěl podívat, tak jsou k dispozici klíče, je to na hry, ale byl jsem tam tady před časem fotit do Břitovice a je to krásný místo. Takže nejsou-li nějaké další dotazy nebo komentáře, tak já poprosím o přečtení návrhu usnesení. A poprosím doplnit tam tedy těch 105 tisíc k tomu paragrafu 62 předložené struktuře, který je doplněn paragrafu 62.21.54.92 o 105 000 Kč. Rozpočet města upravený na základě tohoto rozpočtového opatření je přílohou číslo 3. Takže děkuji, to je to takto navržené usnesení. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není to tak. Já vám všem děkuji. Program dnešního ustavujícího zasedání zastupitelstva byl naplněn. Tímto zasedání končuji a budu se těšit minimálně tedy ještě